Dobré dopoledne vám přeju. Jak už tady bylo několikrát řečeno, vstoupili jsme do první adventní neděle. A což je dobrá tradice, já, já v ní tak nějak půjdu a, a chtěl bych na ní navázat, protože je to sice tradice, ale myslím si, že je dobrá, když se dobře uchopí, protože vlastně ta tradice advent znamená, že z latinského adventus, neboli očekávání, očekávání na hospodina, a má to být v podstatě takový čas, těch čtyř týdnů, čas takového očekávání právě na to vyvrcholení, na to, na to upření pozornosti na Krista. To je vlastně úplně účel toho, toho adventu. Současně asi takové rozptýlení pozornosti od těch běžných záležitostí života, to znamená určité takové zastavení. A skrze to, když člověk má svůj zrak upřený na Krista, tak k tomu, aby byl rovněž zbudován tím časem. A já si dovolím tvrdit, že je, že je dobré, vždycky dobré, když je naše pozornost zaměřena na Krista. Můžeme se na tom shodnout? Amen. Vždycky je dobré, když je naše pozornost zaměřena na Krista. A je, je více důvodů. Nenom to, Ježíš, je dobré si připomenout, že Ježíš není jenom historickou postavou. Ano, my si budeme připomínat o Vánocích, že, že se narodil, ale my taky jako křesťané víme, že byl i vzkříšen. A to znamená, není jenom historickou postavou, on je současnou postavou. To znamená, my soustředíme pozornost ne na někoho, kdo tady byl, kdo byl veliký, kdo byl úžasný, ale kdo je tady neustále. A navíc v jednom z těch minulých kázání jsem zmiňoval veržem tak velice okrajově, kde je napsáno, že Ježíš Kristus, nebo kdy nás, bylo to v Židům ve 12. kapitole, kde nás ten písatel pozbuzoval, abychom svůj zrak upřeli na Ježíše Krista, odhodili veškerou zátěž a hřích a veškeré těžkosti, upřeli na něho svůj zrak, protože je počátkem nebo je původcem i dokonavatelem naší víry. Což znamená, že pro nás křesťany je Ježíš Kristus naprosto zásadní, naprosto klíčový je tím, u kterého jsme začínali, je tím, kde, kde vlastně jsme uvěřili v Ježíše Krista. Tím jsme se stali křesťany. To je, ten, to je ten počátek. On byl původcem naší víry. Ale nejenom původcem, on je i dokonavatelem. To znamená, jestliže Bohu důvěřujeme, tak on nás v té víře provází, on je neustále s námi a vede naši víru od počátku až do konce. To znamená, opravdu je velice dobré, když kdykoliv zaměříme a zaměřujeme svoji pozornost na Krista. A já jsem si to dnešní slovo pro tu první adventní neděli nazval jednoduše stroze jedním slovem a nazval jsem to připravení. A budu mluvit krátce o Janu Křtíteli, o jeho úkolu, který tady měl, a ten úkol, který tady měl, a to, co vykonal. Proč tady byl Jan Křtítel, to bych rád převedl do současnosti. Takže budeme mluvit na téma připravení a já se zeptám, jste připraveni? Pojďme na to teda. Můžeme si otevřít Lukáše první kapitolu, jedenáctý verš. A zatímco budete listovat, tak možná někdo, kdo, kdo tady nebývá úplně často, nebo, nebo je spíše hostem tady, tak možná si, si říká, tak ale to úplně nedává smysl. Tak máme upnout svoji pozornost na Krista. A v druhé větě říkám, budeme mluvit o Janu Křtíteli. A ono to dává smysl. Ti dva jsou velice spolu propojení a vlastně Jan Křtítel je významná novozákonní postava, nebo asi se dá říct starozákonní postava, která se nachází v Novém zákoně a je vlastně předchůdcem Ježíše Krista. A my se podíváme, kým on byl a jaký měl ten úkol. A jak jsem říkal, to bych rád vstáhl na současnost. Takže Lukáš, první kapitola, a já budu za chvíli číst od 11. 11. verše. A abychom se do toho děje trošičku dostali, tak dostáváme se do dnu, kdy v podstatě zhruba ve stejné době se narodil Ježíš. Dostáváme se do, do Jeruzaléma na počátku vlastně tohoto, tohoto letopočtu. A Jeden z mužů byl, byl to kněz, jmenoval se Zachariáš, tak, protože byl kněz, tak v rámci té kněžské služby se střídal ve službě v chrámu. Měl, měl manželku, a oni dva, bohužel nemohli mít děti. Neměli prostě dítě, a byl už, byl už starší muž. A jistě se nad tím trápil, nicméně stalo se něco velice zvláštního ten Zachariáš, se za chvíli dozvíme, že vlastně byl později otcem Jana Křtitele. Je právě zajímavé, že, že hodně, nebo, nebo, hodně, několik božích mužů, velice významných božích mužů, se, se narodilo matkám, které nemohly mít děti. To je, to je, to, je, zajímavé, že prostě museli o to bojovat a modlit se a, a tak, tak hledat před Bohem a, a Bůh si dával, na čas, ale pak to stálo za to. A ten Zachariáš, protože byl knězem, tak, tak sloužil v chrámě. Je napsáno, že v té době se venku před chrámem modilo mnoho lidí. A tam se stalo to, že jsem ukázal anděl. A budu číst od 11. verše. Tu se mu ukázal pánův anděl, stojící po pravé straně oltáře pro obětování kadidla. Když ho Zachariáš uviděl, rozrušil se a padl na něj strach. Já nevím, jak, jak by to bylo s námi. Kdybychom byli třeba v modlitebně, kdybyste tu byli sami a najednou se objevil po pravé straně anděl. Myslím si, že bychom se asi hodně rozrušili. A on, on, se, on se rozrušil, najednou zdá se, že byl asi docela dost klidný, a, ale anděl mu říká, neboj se, Zachariáš, neboť tvá prozba byla vyslyšena a tvá Alžběta ti porodí syna a dáš mu jméno Jan. To je ten budoucí Jan Křtitel. A budeš mít radost a veselí a mnozí se budou radovat z jeho narození. No Bodek by neměl radost a veselí, vždyť, vždyť, se mu konečně dostává zaslíbení, že se mu narodí syn. Ale, ale to, co mu oznamoval ten anděl, bylo ještě něco mnohem většího. Nejenom v tom, že bude radost. A pokračuje dál neboť bude veliký před pánem, vína a opojného nápoje se nenapije a již od lůna své matky bude naplněn duchem svatým. A teď říká to podstatné. A mnohé ze synů Izraele obrátí k pánu jejich bohu. A sám půjde před ním v duchu a moci Eliášově, aby obrátil srdce otců k dětem a neposlušné k smýšlení spravedlivých a přichystal pánu připravený lid. Možná toto zní tak tak trochu zvláštně, co, co, to ten anděl mu říká, že půjde před spasitelem, půjde v moci a duchu Eliášově, ale tam to, tomu Zachariáši to úplně dávalo smysl. Když jsme nějaký čas křesťané, tak víme, že Eliáš byl jeden z velice, velice významných starozákonních proroků. Všichni znali Eliáše, Nejenom později, ale všichni v té době. Byl to, byl to muž, který, který volal, a v, v podstatě Eliáš, co by ten, ten prorok, tak byl mužem, který žil v době, kdy ten Izrael byl dost bezbožný. A král byl bezbožný a on byl jeden z malatě, který, který se držel hospodina, ale všichni ho, všichni ho znali. Oni, oni věděli, tady je Boží muž a Bůh skrze něho jedná. A tohle zaslíbení vlastně dostal ten Zachariáš pro svého syna Jana, že bude veliký před pánem a bude tomu Eliáši podobný. A skutečně, jak se za chvíli dočteme, toto se, toto se naplnilo, ale co je podstatné a to, o čem, to je to, kam dneska mířím, že ten úkol Jana Křtitele, proč tady přišel? Aby obrátil svůj lid, z něhož vyšel, aby obrátil k pánu. Aby obrátil pozornost Izraele k Hospodinu a aby přichystal připravený lid. Protože on byl předchůdcem toho, že měl přijít Ježíš Kristus. On byl v podstatě takovým, dneska by se dalo říct, předskokanem. Tak jako když bývají koncerty a bývá tam nějaká velká slavná skupina, tak. Ještě předtím tam vždycky nasadí nějakou taky dobrou, ale takovou nějakou menší, obyčejnější skupinu, který se říká Předskokan. Proč? Aby připravili atmosféru. A přesně to stejné měl Jan udělat. Ono se samozřejmě nejednalo o koncert, ale, ale on měl připravit atmosféru v Izraeli. Atmosféru očekávání na to, že přijde spasitel, že přijde mesiáš. A tohle bylo to zaslíbení předtím, než se Jan narodil. A přelistujeme si v tom Lukáši o pár stránek dál a dostaneme se do třetí kapitoly. A tam si už přečteme, jak to potom vypadalo s Janem Křítelem, jak vypadala jeho služba. Četl bych zřejmě od prvního verše, ale tam je takový dlouhý rozpis, za v jaké době, za jakého krále a, a tak dále, za jakého tetrarchy to bylo prostě bylo to současně, a to už jsem ve druhém verši, bylo to za doby velekněze Anáše a Kajfáše, se stalo boží slovo k Janovi synovi Zachariáše v pustině. To znamená, Jan byl muž, který v podstatě zdá se, že on byl skutečně i, i z kněžského rodu, protože jeho otec byl kněz, byl z kněžského rodu, ale pobýval v pustině. Byl to muž, který zdá se, že byl takový oddělený pro hospodina. Že to nebylo jen tak. A Bůh k němu promluvil a povolal ho pro konkrétní službu. A je napsáno ve třetím verši. Išel šel do celého okolí Jordánu a hlásal křest pokání k odpuštění říchu, jak je napsáno v knize slov proroka Izajáše. Hlas volajícího v pustině. Připravte pánovu cestu, vyrovnejte jeho stezky. Každé údolí bude zaplněno, každá hora a pahorek bude snížen. Co je křivé, bude rovné, drsné cesty budou hladké. A každé tělo uvidí boží záchranu. Zástupům, které vycházely, a tady skončím v tuto chvíli. Takže Jan, křítel, když vyrostl, tak byl v pustině, Bůh si ho, Bůh si ho povolal a dal mu konkrétní úkol. Řekl mu, jdi do těch okolních měst, a zační kázat o pokání. A zační kázat o, o tom, že se mají lidé na vyznání svých hříchů, že se mají pokřtit. A on vyšel. Řeknu vám, ono to bylo dost takové nadpřirozené. Protože jak jsem tady skončil v, v tom sedmém verši, začaly se zhromažďovat zástupy. Víte, jak když se dívám na tu zvěst, kterou měl Jan, to nebyla nějaká bombastická zvěst. To byla dost obyčejná zvěst. On byl poslán, aby kázal a říkal, čiňte pokání a nechte se pokřtit na vyznání svých hříchů. Byla to obyčejná zvěst. Navíc v jiných evangelích se dočítáme, že, že jak jsem zmiňoval, žil v pustině, ale zdá se, že nebyl úplně typický Izraelita. Je o něm napsáno, že byl oblečený do, do velbloudí srsti a žil v pustině a živil se kobylkami a medem lesních, lesních včel. No, byl to, byl to zajímavý možná člověk, nebyl asi úplně typický v Izraeli. A měl takovou obyčejnou zvěst a začal chodit po těch městech. A co se stalo. Začaly přicházet zástupy. Je možná dobré si položit otázku, jak vlastně vznikají zástupy. Zástupy, kde, kde se zhromáždí nějaký zástup lidí. Samozřejmě, musí vědět, že se něco děje. Musí být pozvání. Ale. Kromě pozvání se něco musí v nich začít dít, že musí vědět, to mi stojí za to tam být. A skutečně, přestože to byla tak velice jednoduchá zvěst, přestože Jan ředitel možná vypadal zvláštně i na tehdejší poměry, něco se začalo dít v těch v těch lidech a oni za ním přicházeli. Byla to skutečně ta boží ruka, byla to skutečně to něco božího, nadpřirozeného. Bylo to něco právě z té moci Eliášovi že Bůh mu dal zvláštní autoritu. Že tam takový podivný člověk přichází, říká, čímte pokání a, a oni jdou. Přichází v zástupech a vyznávají své říchy. Jak to tam vypadalo? Ono totiž nejenom, že oni přicházeli, dávali se pokřtit, ale čteme dál, že že on na ně velice naléhal. On jim jenom říkal, činte pokání a vůbec nechtěl, Jan Křtitel, aby to bylo něco, že si řeknou tak. Něco se mě dotklo, ano, já potřebuju dát některé věci do pořádku, budu činit pokání, hotovo, vyřízeno, uzavřeno. Podívejme se, co on, co on jim říkal. Budu číst nebo pokračovat v sedmém verši. Zástupům, které vycházely, aby se od něho dali pokřtít, říkal, Plemeno zmí To je <tějí> drsné. Kdo vám ukázal, jak utéct si před nadcházejícím hněvem? Vydávejte tedy ovoce svědčící o pokání a nezačínejte si říkat, náš otec je Abraham, neboť vám pravím, že Bůh může Abrahamovi vzbudit děti z těchto kamenů. A sekera už je přiložena ke koření stromu. Každý strom, který nenese dobré ovoce, bude vyťat a hozen do ohně. To jsou velice drsná slova, které, které k ním měl v některém z jiných evangelí napsáno, že tato slova mluvil k farizeum, ale zdá se, že, že to mluvil mnohem, mnohem šířej. Šlo o to, že aby to bylo drsné? Ne. Šlo mu o jednu věc. Šlo mu o to, aby lidé, kteří přicházeli, aby to, že, že, že tak nějak dávají svůj život do pořádku a že činí pokání a vykonají ten skutek, že se nechají pokřtit, aby to nebylo opravdu to, že si řeknou tak a mám hotovo. Tady v tom, co jsem četl, říká přes. nezačněte ne, ne, ne si říkat, my jsme synové Abrahamovi. Co znamenalo, že jsou synové Abrahamovi? To znamenalo, že jsou synové toho, který dostal zaslíbení. To znamená, že jsou synové toho, kteří e, prostě mají zaslíbení a Bůh je jejich. Jinými slovy, že ten křes klidně mohl být pro ně takovou jednorázovou událostí a pak se spokojili s tím a my jsme židé tak a hospodin už bude s námi. A on jim říká, ne, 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 ne. A používá velice tvrdá slova, aby zdůraznil jednu podstatnou věc. To, že, že se mění tvůj život, musí být trvalé. To musí být trvalé. To není jednorázová událost, ale je potřeba nést ovoce toho pokání. Kdy? Dneska, zítra, pozítří, příští týden, příští měsíc a neustále. Tohle on jim zdůrazňoval. To znamená, mluvil o proměně, zdůrazňoval proměnu. Napomínal je. A tak je vyučoval. Když budu číst dál, tak je tam napsáno v desátém verši. Zástupy se ho ptali, co tedy máme udělat. Odpověděl jim, kdo má dvě košile, ať dá tomu, který nemá. A kdo má co k jídlu, ať činí podobně. Přišli i celníci, aby byli pokřtěni a řekli mu. Učiteli, co máme dělat? On jim řekl, nevybírejte víc, než, jsem vám, než je vám nařízeno. Ptali se ho i vojáci, a co bychom měli udělat my? Řekl jim, nikoho neolupujte, ani nevydírejte a buďte spokojení se svým žoldem. Všimněte si, že, že to, co jim říká, co, co mají dělat, že to nejsou nějaké velké bombastické věci. To jsou věci, které, které se týkaly návratu. Ke zbožnosti. To byly věci, které jim vlastně říkal, žijte zbožně. Buďte a jednejte jako ti, kteří skutečně patří hospodinu. O tohle usilujte. Vlastně mluvil o pomoci jiným, o štědrosti, lásce k blížním, o tom, aby žili spravedlivě. Popravdě řečeno i ti celníci, i ti vojáci, kteří jsou tady zmíněni, oni disponovali určitou mocí. Celník to byl úředník, a který, když se postavil do té celnice, a když někdo nezaplatil, a když nezaplatil vlastně to, co si ten celník řekl, tak měl smůlu. Prostě byl to, byl to úředník a oni doveli na tom hodně peněz narižovat a, a získat. A, a oni toho uměli zneužívat. Víte, že že potom v evangelích se právě hodně lidí hněvalo na celník, a říkali, celníci a hříšnici. To jsou ti, kteří automaticky zneužívají té, té své pravomoci a, a získávají peníze do své kapsy. Tak stejně vojáci, že jo? Vojáci ti taky měli, disponovali určitou autoritou. Už jenom tím, že buď měli meč nebo kopí. to znamená, si mohli něco vymoct. A on jim říká jednoduché, jednoduché pokyny. Neříká jim velké, velice zbožné věci. On jim říká, prostě dělejte jenom to, co máte. Nejednejte nespravedlivě. To znamená, ty zástupy se tam zhromažďovali, on je takhle vyučoval, napomínal a je vidět, že ta Janova služba vypůsobila duchovní obrodu. Duchovní obrodu v tom, v tom národě. Možná dobré si trošku připomenout ten kontext, v jakém tehdy oni žili. Proč vlastně duchovní obroda? Ono je, je zřejmé, že, že židé, oni měli historii. Oni měli naději v Bohu. Toto všechno měli. Oni věděli, že jsou potomci Abrahamovi a že jsou vyvoleným národem. Toto všechno měli. Ale současně oni dost taky sténali. Byli pod, pod vládou Římanů a už to nebylo tak, jak to bývalo dříve. Navíc je dobré si uvědomit, že, že mezi starým zákonem a novým zákonem je více než 400 let pauza. To znamená. Ještě nenastala tehdy novozákonní doba, ale v podstatě všechny ty velké věci, ty skvělé, ať už to byly králové, ať už to byly proroci, velké proroctví, to tam to bylo prostě už tak nějak 400 let minulosti. A přestože oni byli hrdým národem, vždycky byli židé hrdým národem, oni věděli, že patří, že patří Bohu, ale přesto tohle všechno působilo určitou pachuť porážky. Působilo to to, že, že prostě věděli, už to není tak, jak by to mělo být. A najednou přichází ten Jan. A najednou on znovu obrací jejich pozornost k Hospodinu. Znovu je vidět, že, že najednou vzniká obroda. Takové duchovní duchovní obnova. Najednou Hospodin byl znovu v centru jejich pozornosti. Zdá se, že o božích věcech oni znovu mluvili s novou chutí. Myslím si, že, že ty zástupy se nezhromážďovaly jenom proto, že všichni dostali pozvánky, ale někteří slyšeli Jana přímo. Jiní možná šli proto, že šli jejich sousedé. Že nikdo řekl, víte co, já jsem slyšel toho Jana a, a já, tam, já tam půjdu. A já tam jdu se svojí rodinou. A ti sousedé si řekli, jestli on jde tam, já se jdu tam taky podívat. Víte co? Myslím si, že, že to byla opravdu taková obroda, kdy se začalo v Izraeli mluvit o božích věcech s novou vášní. Vždycky se mluvilo v Izraeli o božích věcech. Oni to měli v velice úzce zakutvené do, do, do toho každodenního života. To, to nebylo tak, že by, že by se Izrael stal sekulární v té době. Oni otcové měli za úkol vyučovat své děti, v podstatě škola, to, to, to se odehrávalo doma. Otcové měli, nebo měli zodpovědnost. O božích věcech se vždycky mluvilo v Izraeli, ale za doby Jana se začal mluvit znovu vášní, s novým elánem, s novou nadějí. Najednou v ní začalo růst očekávání, že Bůh bude něco dělat. Najednou po té dlouhé době, po té dlouhé takové jakési boží odmlce, a jenom přichází někdo, když jejich srdce začíná hořet a říkají, jo, my potřebujeme, my potřebujeme znovu se navrátit k hospodinu čerstvým způsobem. A je dobré si se ještě podívat na to, co, co, Jan o sobě říkal, kým on je. Víte co, když se objevovali takový významnější lidé, tak, tak ti náboženští vůdcové se vždycky ptali, kdo jsi, kdo, kdo jsi? Jsi nějaký prorok? Posílá tě Bůh? Kdo jsi? Jaký, jaký je tvůj úkol? A v té pasáži, kterou jsem četl tady v Lukáši, tak tam je to napsáno jenom, že, že se naplnilo na, na Janovi to slovo, že to byl hlas volající v pustině. Ale v jiném evangeliu se dočteme, že, že se ho právě ptali Jana. Kdo jsi? Co o sobě říkáš? Jsi mesiáš? Kdo jsi? A on jim právě to říkal. Já jsem ten, já jsem ten hlas volajícího v pustině. Pro nás to zní taková obyčejná slova, ale pro židy to dávalo úplně smysl. To bylo proroctví Izajaše. A já bych jenom se trošku do něho nahledneme. To bylo proroctví Zizajáše ze 40. kapitoly. A tomu verši něco předcházelo. A já vám ho přečtu. Zizajáše 40. od prvního verše to, co Jan o sobě říká, já jsem ten hlas volajícího na poušti. Já jsem ten, který, který, má připravit cestu hospodinu. Tak oni znali to místo z Izajáše. A v té pasáži napsáno, potěžte, potěšte můj lid, říká váš Bůh. Promlouvejte k srdci Jeruzaléma. Volejte k němu, že se naplnila jeho povinná služba. Že je zaplaceno za jeho viny. Vždyť přijal z hospodinovy ruky, ruky dvojnásobně za všechny své hříchy. To bylo proroctví, že nastane určitá změna, nastane průlom. Že, že to období, kdy to byl slavný Izrael, velký Izrael, který vládl v celém tom regionu od Eufratu až po Egypt, a bylo to, bylo to impérium za krále Davida a Šalomouna a byli tam proroci a boží mužové, a byl to boží lid, který měl zaslíbení a hospodiny je náš Bůh. Tohle v tehdejší době už bylo minulostí. Bylo období, kdy potom byli, v, byli pro svůj řích vyhnáni do, do cizí země. Ale měli zaslíbení, že jednou Hospodin se k ním znovu skloní a že řekne: Potěšte, potěšte můj lid, potěšte Jeruzalem, Že se všechny ty dny ukončily a přijde něco nového. A pak to pokračuje v tom Izajáši. Hlas volá v pustině. Připravte cestu Hospodinovu. napřímte v pustině silnici pro našeho Boha. Každé údolí bude pozdvíženo a každé pohoří a návrší sníženo. Pahorkratina se stane rovinou, útesy plání. To je to, to je to, co o sobě říkal ten Jan, co na sebe vztahoval. A byť to napsáno tak, takovým tím obrazným, prorockým způsobem, to znamenalo pro, prožidy v tom jejich chápání, že že začne přicházet hospodin, že Bůh se znovu vrátí ke svému lidu, že začne přicházet jako král a jako králi se mu měla připravit cesta. Proto je tam napsáno o těch pahorcích, prostě, že bude tím, který, že bude někdo, kdo najednou začne připravovat příchod hospodinův. Že najednou Bůh znovu bude jejich Bohem, znovu bude přebývat v jejich středu, že se znovu vrátí ta slavná éra, to slavné období, a co víc, v pátém verši, a zjeví se hospodinová sláva a uvidí to spolu veškeré tělo, protože hospodinova ústa promluvila. To znamená, že když Jan Křtitel o sobě říkal, já jsem hlas volajícího na poušti, tak židem to, židům to dávalo úplně smysl. Oni najednou věděli, to je součástí toho, že Bůh řekl, že jednou potěší svůj lid, že jednou svůj lid znovu navštíví že, přijde. A, a, co víc, zjeví se hospodinová sláva. A to, to působilo velikou radost. To působilo nové očekávání. Oni začali, to, to vyrostlo v té, v té době mnohonásobně očekávání na toho, co bude. A to byl ten úkol Jana Křtítele, připravit cestu, připravit tu atmosféru pro příchod Ježíše Krista. Ti lidé začali být připraveni. Lidé začali být obnoveni. Oni věděli, něco se bude dít. A já potřebuju být toho součástí. A já chci být toho součástí. Já chci tak povstat teď z té letargie a být toho součástí, abych to neminul. Lidé začali být připraveni, začali být obnoveni, usilovali o spravedlnost, začali očekávat na to, co bude. Vstáhneme to na nás. Já si dovolím tvrdit, že tu stejnou obrodu potřebujeme i my. Potřebujeme. Potřebujeme ji jako jednotlivci, potřebujeme ji možná jako rodiny, jako služby, jako zbor a, a určitě by se dalo mluvit celkově jako obecně, jako církev. Takovou obrodu, kdy, kdy najednou to, co Bůh chce dělat, to, co má dělat, aby se do, znovu dostalo do centra naší pozornosti. Máme čekat na jakého siana křtítele? Ne, ne. Jaký je náš kontext v dnešní době? Navenek bych řekl, že je to takové podobné, jako to měli v Izraeli. E, I tady v sále je nás méně, než bychom si přáli. Na, tady na bohoslužbě, přímo dneska. A možná určité neděle teď, když, když se scházíme. Určitě bychom si více přáli, aby bylo více boží manifestace. Víme, že máme velikého Boha, ale, ale víme, že potřebujeme nějakou obrodu, že potřebujeme nějaký posun, že potřebujeme, aby se něco změnilo. A, a to stejné bylo právě v té době Izraele. Ale, ale jedno je zcela jiné. V dnešní době, v novozákonní době se nemusíme jenom tak zoufale ptát, bože, kde jsi? Tak jako, tak jako, ti Izraelci říkali, 70 let jsme byli vyhnáni. A 400 let je takové, takové boží ticho. že Žádní velci proroci nepovstávají. Ten život běží jenom tak, tak obyčejně, tak, tak normálně. A, a, a to, to, byl jeden z důvodů, proč ti Židé byli v takové určité, takové, že, že byli hrdí, věděli, že mají velkého boha, ale ale byla tam určitá taková skleslost. Prostě už to není to, co bývalo, to už to není ono. Oni potřebovali, aby přišel Jan Křtitel. Ale díky Bohu, v novozákonní době, my nemusíme zoufale říkat, pane, kde jsi? Kde jsi? Proč? Protože on je tu stále. Protože on do svého lidu vložil svého ducha. On řekl, že se svým lidem bude neustále. On je stále na blízku. On je i tady a on prostě udělal ze své strany už všechno. A ve skutečnosti ten míček není na boží straně, abychom volali pane, tak něco, něco udělej. Ale ten míček je na naší straně. Na naší straně, abychom my na něho reagovali. A my se připravili. Kde začít? Co to znamená? Co to znamená být, být připraven? Já bych nechtěl jít do nějakých složitých věcí, protože ani Jan Křtitel v tom volání nešel do složitých věcí. On je vlastně volal k úplnému základu, k tomu, k obyčejným věcem. A já si myslím, že nebo jsem přesvědčen, že takovou, takovou základní charakteristikou, základním rysem lidí, kteří jsou připraveni na něho, ať už na jeho budoucí příchod, ten, ten druhý, ať už na to, kým máme být v dnešní době, jako jednotlivci, jako rodiny, jako, jako církev. Tak že stačí se vší vážností se vrátit k největšímu přikázání a k velkému poslání. A ty dvě věci bych chtěl, bych chtěl vypíchnout. Miluj hospodina, Boha svého, celou svou duší, celého svého srdce, celé, celé vší své síly. To se týká zbožnosti a morálky. To je prostě takové, takové normální. miluj hospodina. Velký příkaz. Pak je řečeno... Druhému podobný. Miluj blížního svého. To se týká vztahu k jiným lidem. A pak je to, je to, velké poslání, kde začíná jedním slovem jednoduchým jděte. Jděte s tím, co jste přijali, s tím, co máte. A to se týká toho, proč tady jsme. To se týká spasení jiných lidí. To znamená, to se týká toho, že jsme posláni, abychom si tu zvěst o Kristu Naší víru nenechali jenom pro sebe, ale abychom ji sdíleli. A já bych chtěl na tyto tři věci dneska upoutat naši pozornost a tam, tam ji směřovat. A já poprosím skupinu, aby tady mohla přijít, protože bych chtěl, aby v součástí tohle kázání mohlo být takové naše zastavení se, takové naše stíšení se a, a dovolení Božímu Duchu, aby, aby k nám mluvil. Protože pro každého z nás ta příprava bude znamenat něco jiného. Ale tak, jak je advent, a je to čas určitého zastavení, určitého přibrždění, určitého vrácení se ke kořenům, k jádru. Pojďme se jim my dneska vrátit. A pojďme se tak, tak připravit, abychom mohli být těmi, kteří jsou připraveni ať už pro budoucí časy, ať už pro to, co máme vykonat. Ano, to začíná u jednoduchých věcí. Začíná to u toho, že máme milovat Hospodina. A to se týká naší zbožnosti, morálky. Máme milovat blížní, to se týká našeho vztahu k lidem. A máme být těmi, kteří s tím, co jsme přijali, tak jdou k dalším lidem. To všechno by, jsem přesvědčen, že je takové určité jádro toho, co znamená být připraveným lidem. Být připraven. A já chci položit právě před, před těmi. Před tou písní nebo písněmi, před tím stišením chci položit otázky, abychom dovolili našemu pánu, aby k nám dneska mohl mluvit, abychom se před ním mohli zastavit, stišit a abych si mohl před ním položit otázku. Pane, na co z toho chceš upoutat moji pozornost? Co prakticky má pro mě znamenat miluj Hospodina? V čem se mám posunout? Čem chceš, o čem chceš se mnou mluvit? A, a dovolme mu, aby k nám mluvil o tom, co pro nás znamená a co má znamenat miluj hospodina, miluj blížního svého. Jdi s tím, co jsi, co jsi přijal. A já to říkám i sám pro sebe. Týká se to úplně každého z nás. Co mi Bůh chce říct ohledně miluj hospodina, miluj blížního svého, toho jděte. A když by to mohl být takový čas, čas inspirace, takový čas, kdy, kdy Bůh možná znovu tak upoutá naši pozornost, kdy bude mít v našich očích znovu plnou pozornost, kdy mu řeknu, pane, já tě chci celé následovat, kdy mu dovolím, aby řekl, ale v téhle věci chci, aby se něco změnilo, chci, aby se o téhle věci, aby jsme spolu mluvili. Je čas Vánoc a, a je, to, je to dobrá příležitost jít s tou zvěstí, to, že se narodil Ježíš Kristus, to, že jsme křesťané. To může znamenat, že možná Boží duch ti připomene některé vztahy, že ti připomene možná někoho, se kterým, se kterým by si možná mohl znovu obnovit vztah, možná mu zatelefonovat, napsat SMS, -ku. Možná, možná ho navštívit. Možná za někoho se znovu stejně intenzivně modlit, tak jako, jako dříve. Možná někoho pozvat. A tak dále. Kež by, kež by tohle Bůh nás mohl dneska dělat? Kež by to mohl být čas takové inspirace? Tady na téhle bohoslužbě, ale, ale i potom další dny. Mějte takové takové stišení. Pane, co znamená pro mě prakticky, že mám tě milovat? že mám milovat blížního, že mám mít s tou zvěstí. Kež nám k nám Pán Bůh dneska mluví. Haleluja. Stížme se před ním během té, během té jedné chvály, která možná kdyby byla buď instrumentálně, anebo klidně zpívána, ale potišejí. Já věřím, že, že k řadě z vás jste, jste, ve svém nitru věděli, co, co by se pánu líbilo, některé z těch věcí. A chci vás vybídnout, abyste, abyste dneska udělali rozhodnutí, že to nezůstane tady, tady v modlitevně. A jak, jak prodeš dveřma, tak to se odehrálo na bohoslužbě. Ale že, že tak jako Jan vyzýval ty, kteří přicházeli, tak říkal, neste ovoce že udělí dneska rozhodnutí, že v tom, co jsi tak vnímal ve svém nitru, že uděláš kroky, že to budeš usilovat, že budeš hledat před Bohem a že se s tím budeš rvat. Haleluja. Já se chci za to, za to modlit. Nebeský Otče, já tě prosím, tak jak jsme se tak stišili před tebou, já tě prosím o takový čas obnovy, o takový čas duchovního obrození, o takový čas nového pozbuzení, občerstvení. O takový nov, čas nového zaměření pozornosti na tebe, na živého Krista, na toho, který je původcem, ale i koncem, dokonavatelem naší víry, který si neustále s námi. Pane, já tě prosím, aby, abychom my sami se uměli stíšit před tebou, tak přibrzdit a uměli slyšet tvůj hlas. A tě, Pane, prosím, každý z nás, kdo tak cítil, že že jsou věci z některých že tak přišlo to během té, té modlitby na na mysl, že ti přišlo na mysl, co, co, co by mělo být jinak. Pane, tě prosím, aby si každému, kdo udělá konkrétní rozhodnutí. Každému, kdo, kdo v tom podnikne kroky, směrem k tobě, aby si požehnal a pozbudil a dal sílu a zmocnil. Haleluja. Pane, ať my společně, jako jednotlivci, ať můžeme být ti, kteří jsou připraveni. Haleluja. Amen. A ještě chci dát takovou jenom doplňkovou výzvu. Pokud by tady byl někdo, protože jsme mluvili o jenom křtiteli, který vyzýval, te pokání. Pokud by tady byl někdo, kdo, kdo vlastně ví, že, že, s Bohem neuzavřel smlouvu, že, že vlastně se ještě takhle nikdy nemodlil a ví, že by si chtěl, anebo by si chtěl se o tom více dozvědět, Mluv s někým, kdo, kdo, kdo je tady s tebou, anebo klidně přijď za mnou, teď, když skončí zhromáždění. A taky, když se mluvilo o Janu Křtiteli, který, který křtil, tak je vidět, že, že to, to pokání, vyznání hříchu, odevzdání se Bohu, taková ta obnova, znamenala, že ti lidé se dávali pokřtit. A, a ty, ty dvě věci, takové to počáteční pokání, vydání se Bohu a křest, spolu úzce souvisí. A, a chci jenom, když zrovna o tom mluvím, o tom Janu křtíteli, tak chci jenom říct, pokud je tady někdo, kdo, kdo se Bohu odevzdal, vydal svůj život, ale, ale se křtem prodléváš, tak chci tě pozbudit, ty věci patří k sobě. A možná i tohle je námět, takovému přemýšlení, zastavení, aby si, aby si zvažoval, jestli v této věci se neudělat další další krok, jako takové vyznání o svém vydání se Bohu. Já vám přeju pokojný zbytek té, té adventní neděle pán s vámi.